tatínkové, milé babičky a dědečkové, vážení hosté, vítáme vás na našem vánočním posezení. Tiše se posaďte a příběh o Ježíškovi poslouchejte. Dobré odpoledne. My vás tady s mými kolegyněmi, s Moničkou a s Ivankou vítáme. A jsme moc rádi, že jste si udělali chvilku v tomhletom předvánočním schodu za vaše děti. A jestli byste chtěli vědět, kdy si máte užít vánoční pohodu a klid a mír v duši, tak je to právě teď, protože vaše děti pro vás připravili vánoční příběh. A teď je zrovna takový čas, kdy je nejdelší noc a vždycky se vyprávěly příběhy a tenhle se vypráví už přes 2000 let. Tak si ho znova po 2000 vytráme. Tak si ho poslechneme znovu. Takže vám přeju, abyste se sklidnili a užili jste si svoje děti a jejich vystoupení. Takže jak řekli holčičky, tiše se posaďte. A vaše děti, nejenom ten příběh vánoční, ale i vaše děti si užívejte, vychutnávejte, protože čas strašně utíká a ty děti hrozně rychle rostou. My to můžeme říct, protože my už tady máme děti svých dětí a strašně rychle to utíká, takže si to užijte. My máme tady na zády. Slechněte, co se v dávných dobách stalo, než se Jezulátko narodilo. Sing
my jsme zpívali, na čem to ta panenka Marie jela? Na oslíku. A víte proč? Měla velké bříško. Měla velké bříško? Proč měla velké bříško? Přesně tak. A ta dlouhá cesta z Nazaretu až do Betléma byla opravdu obtížná, tak jí pomáhal oslík, aby ji mohl nést a oni se v pořádku dostali do Betléma. Vidíte? Emilka s Aničkou a s Májou. Jistě to všichni víte, že se narodilo dítě ve městě Betlémě, Panně Marii na seně. To byla velká radost, že se Ježíšek narodil, vidíte? To bylo štěstí. Vidíte toho anděla? Ten oznámil pastýřům, že se narodil ten Ježíšek. Pak to oznámí těm druhým pastýřům Matěj s Vašíkem. Pastýři, poslouchejte, co se stalo.
teď je pastýřů, tak pořádně nahlas. Naši mátoři, vyšli, co se stalo. Vedle jedna se narodil se nálo. Na dudy, vemte dudy a jdem na to.
hudli, hudli. Začni, Janku, Na píšťalku, Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. děti, tež, ano. Víš, na co? Na housličky. Dobře, tak si vypněte housličky a zahrajeme. A ty myši Na housličky, Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. naposledy zahrál. Kdo? Bábra. Bábra. Tak vidíte velkou masu. Na tu pasu. Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. Ježíšku, Pánačku, já tě budu kolébat. Ježíšku náš rozmilý, přišli jsme ti zaspívat ti, poklonit se, velidáti. Když něco přinést a Linda přinesla kůžičky. Jezinka přinesla mlíčko a Tomášek dokonce beránka. Jak si krásné nevínátko, rozsedlídy nebo žádko, před tebou padáme, dávy se strádáme.
skončím a pak půjdu pryč. Pojďte chlapci k nám, koledy vám dám, po jablíčku, po oříšku, oblečte se do kožíšku, budem zpívat ti, koledy do gáty, budem zpívat ti, koledy do gáty. Tak se pohodlíte. Děti, jestli tam jste napsali nějaká přání Ježíškovi, někdo... Jelenček nad dveřem, za oknem sní. Děti se radují, všude zní smích. Lalečku více než koní. Koledy z kostela zní. Lalečku více než loni, to je jen o Vánocí. Hvězdička zasvítí, zazvoní zvon. Maminka s tatínkem rozsvítí strom. Ovečku cukroví honí, koledy z kostela zní. Dárečku více než loni, to je jen o Vánocích. Malinka, baronka, Stella, pojďte holky. Jak vy si představujete ty Vánoce? Za okny. Za okny sype se sněhová nadílka, záclony provoní, anýs a vanilka. Sváteční koledy zpívají anděle, už jsou tu Vánoce, šťastné a veselé. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Halleluja, Halleluja. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Halleluja, Halleluja. Stromečku. Vstávej, ovoce dávej, Umyj se. ustroj se, je štědrý den. A to už potom můžou Vánoce začít. Víte, když bude ozdobený stromeček, tak se uklidíte hezky.